Hezký večer, vítám vás u sportovních novin. Dominance Maxe Verstappena ve Formuli 1 pomalu slábne. Vyhrát nedokázal už pátý závod v řadě a vítěz kvalifikace Norris mu navíc v rodném Nizozemsku nadělil 23 vteřin. Budějovické Dynamo se topí v čím dál větší krizi a léčba koučem Strakou stále nezabírá. Porážka s nováčkem z pražské Dukly znamená už šestou prohru v řadě a beznadějné poslední místo. Do nové bundesligové sezóny už vstoupil i Bayern. Ten vyhrál s odřenýma ušima 3-2 ve Wolfsburgu a štěstí mu přinesl střídající rekordman Thomas Müller. 19-letá Linda Nosková už ví, jak chutná premiérový titul mezi profíky. Připomínat jí ho bude už navždy trofej z turnaje v mexickém Monterrey. Tam během pěti zápasů nestratila ani jeden set. Robin Hranáč už oficiálně patří Hoffenheimu a Plzeň si mne ruce. Za 24-letého reprezentačního stopera dostane nejvyšší přestupovou částku v historii klubu, okolo 250 milionů korun. Legendární boxer Floyd Mayweather se opět objevil mezi provazy. 47-letý Američan byl součástí exhibice v Mexiku a jako vždy to stálo za to. Závody NASCAR v americké Daytoně byly plné srážek, plamenů a aut létajících vzduchem. Všichni piloti ale vyvázli živí a mají náš palec nahoru. Ze sportu už je to pro dnešek vše a na řadě je počasí s Dášou Honcovou. Tak hezký večer a brzy opět na viděnou.